Ale tak Bobe, tady jsme na vstavačovitých, nebo jak to říct, loukách u Drahobůzy. Na Úštěcku, nevím, jestli to Kokořínsko nebo co. A je tady ten stavač osmahlý. Ještě jsme viděli stavač trojzubí. A viděli jsme stavač osmahlý ve verzi Albín. Je to takováhle sranda loučka mezi lesíčky. Ani jsem není jako nějak přístup do silnice, ale je to zajímavý. Tady je vstavač osmahlý. Dobrý, vstávej. Jsem tě načut, ale záznam má přednost. Tak jak se ti líbily vstavače, Bobe? Placáka? To, co jsem ti říkal, že byla ta poměnka, to je rozrazil nakonec. Ježíš, a tady je krásný. Tady je krásný ve stínu trs stavačů osmahlých. A over mladý botanicus J.K. Křivinkus.